Já bych vždycky chtěla udělat radost a když dostávám podobné otázky, jestli si pamatuju sáličí města. A chtěla bych vždycky říct, ano, pamatuju si, bylo to tady skvělý, ale já neumím lhát. Kdybyste teď viděl, za měsíc mám asi 20 koncertů a za další v prosinci snad 27. Nemůžu si všechno pamatovat, ale jestli jsem tu byla, tak 100% vím a jsem si jistá, že mi tady bylo dobře a že jsem udělala všechno pro to, aby bylo lidem dobře se mnou.